Z kostela svatého Jana Křtitele se v neděli 27. října ozývalo troubení. Myslivecké sdružení Hůrka Holasovice zde pořádalo u příležitosti 50. výročí založení spolku svatohubertskou mši svatou. V letošním roce si myslivecké sdružení Hůrka Holasovice po celou dobu letošního roku připomínalo 50. výročí založení tohoto mysliveckého sdružení. Dlouhá příprava mše vyvrcholila v 10 hodin, kdy se rozezněly fanfáry trubačů. Po zaznění prvních tónů vyšel k oltáři slavnostní průvod myslivců. Průvod uzavíral pan farář s ministranty. Všechny tyto akce byly směrovány k tomu, abychom uctili památku především členů, bývalých členů, zakladajících členů, kteří už dneska nejsou mezi námi, abychom si připomněli všechno to, co bylo za celou tu dobu vykonáno, abychom si popřáli hodně štěstí, hodně úspěchu, loveckých zážitků a chovatelských úspěchů do dalších let. Mši svatou sloužil pan Lubomír Hladoník, do toho zaznívaly zpěvy v podání hlavnicko-kateřinského pěveckého sboru Jubilate. Tyto připomínkové akce a oslavy byly završeny dnešním dnem slavnostní svatohubertskou mši ve zdejším kostele Jana Křtitele v Neplachovicích. Účastníci mše se mohli po jejím skončení občerstvit teplým čajem a koláčkem. Po ukončení mše se trubači šli poklonit památce zemřelých členů sdružení. Po tomto aktu se sešli myslivci a jejich hosté v sále místního kulturního domu k nedělnímu obědu. Vážení hosté, dámy a pánové, přátelé myslivci, vše zahájil úvodním slovem pan Radomír Frank, který přivítal přítomné členy a hosty a poté předal slovo předsedovi spolku myslivců panu Jiřímu Bolíkovi. Ten nastínil ve svém projevu historii sdružení od jeho založení po současnost. Připomínáme-li si 50. výročí založení mysliveckého sdružení toho našeho, neznamená to, že před tímto obdobím v našich obcích žádné myslivecké spolky nebyly. K nahlédnutí byla také kronika sdružení a fotografie od založení po současnost. Přítomní byli pohoštěni výborným srnčím gulášem, pivečkem a vše bylo zakončeno odpolední kávou a koláčem. Z Neplachovic Markéta Tylová.